Lněné semínko je nenápadné, ale má obrovskou sílu, hlavně pro nás ženy. Lněné semínko je bohaté na omega-3 mastné kyseliny, které tlumí záněty, vyživují pleť zevnitř a působí proti akné či šupínkám. Obsahuje lignany, fytoestrogeny, které harmonizují hormonální hladinu a pomáhají při PMS i nepravidelném cyklu. Podporuje trávení a vlhkost pleti. Pomáhá vyrovnávat estrogen, takže je skvělý při hormonálních výkyvech, v menopauze i po porodu. Může zmírnit bolesti při menstruaci, citlivá prsa i výkyvy nálad a je součástí semínkové podpory ženského cyklu. Vždy čerstvě namleté, ideálně 1 lžíce denně. Přidejte do kaše, smoothie nebo jogurtu, domácí granoly či proteinové kuličky. Hodí se do polévek a salátů, ale i pečení, například sušenky, chléb nebo lívance. Můžete ho také smíchat s vodou jako jemný detox. Extra tip. Lněné semínko smíchané s vodou vytvoří přírodní želatinu, ideální i jako náhrada vajíčka při pečení. Na domácí lněný gel na vlasy dejte do hrnce semínka a vodu. Přiveďte k varu a vařte 10 minut. Předseďte přes sítko, můžete přidat esenciální olej nebo aloe a uchovávejte v lednici. Používejte na vlhké vlasy, budou potom hebké a bez slepení. Na zdravé lněné sušenky smíchejte semínko s vodou, nechte nabobtnat, přidejte med, skořici a případně ořechy nebo ovoce. Tvarujte malé placičky a pečte 15 až 20 minut. Po vychladnutí skladujte v uzavíratelné dóze. Na lněné lívance smíchejte suché a mokré ingredience, nechte těsto 5 minut odpočinout a smažte malé lívance na pánvi do zlatova. Podávejte s ovocem, jogurtem nebo oříškovým máslem. Začni malou lžičkou denně a sleduj, co to s tebou udělá. Tělo i pleť se ti brzy odvděčí. Používáš lněné semínko nebo teprve plánuješ? Sdílej tipy a otázky do komentářů.